Porsche Hradec Králové je již od roku 2009 autorizovaným prodejcem nových vozů značky Škoda. Málo se ovšem ví, že se věnuje i prodeji vozů ojetých. Více už nám o tom řekne ředitel Porsche Hradec Králové Filip Klvaňa. Proč by si měli lidi koupit ojeté auto zrovna tady u vás ve vaší firmě? Bavíme se o tom. Jsme společnost, která má nějakou historii. Jsme autorizovaný prodejce vozu Škoda. A jsme autorizovaný servisní partner značek Škoda, Seat, Volkswagen, Audi. A jeden z našich dalších produktů jsou ty ojetý auta. To znamená, pokud zákazník si tady koupí nové vozidlo, tak to staré vlastně může dát do protiúčtu. Auto projde naším servisem a my ho pak dál nabízíme. Zároveň dražíme auta po celé Evropě, takže ty auta jsou tady z Německa, například z jižní Evropy, ze severní Evropy. A jsou to auta buď to úplně nová, anebo mírně jetá. Ale jsou za rozumné peníze, projdou naším servisem. My o tom víme veškerou historii, víme, v jakém stavu jsou, takže opravdu kvalitní zboží. Určitě by bylo dobré zmínit to, že člověk vlastně nemusí mít celou hotovost na koupí vozidla. To znamená, že ty vozidla, s tím vozidlem jsme schopni nabídnout i úvěr. Nabízíme i operativní leasing, to znamená, že to auto máte jakoby v nájmu. Asi ideální koloběh v tom našem saloně je takový, že tady vlastně vy přijdete, koupíte si nové vozidlo, koupíte si i ten předváděcí vůz nebo mírně jetý vůz a vůči němu vy nabízíte ten svůj stávající. To znamená, že vás takzvaně zbavíme toho problému s tím starším autem. A to znamená, nemusíte se zabývat následným prodejem. Pokud tam máte nějaký problém, tak ten budoucí zákazník se pak neobrátí na vás a řekne, vy jste mi tam něco zatajil, to už všechno spadá na naši hlavu. Jak dlouho vy už jste tou ambasadorkou? Třetím rokem, 3 roky teďka. A když jste tu nabídku dostala před těma 3 rokama, tak jaký to byl pocit? No, byla jsem moc ráda, protože přece jenom já už jsem se vlastně s Filipem a s lidma tady vlastně ze Škodovky znala předtím. Takže mě to obrovsky potěšilo i v návaznosti na to, že jsme všichni takoví sportáci a jsou to lidi, kteří jsou mi jako velmi blízký, takže má to přesah mimo vlastně tu spolupráci ještě daleko větší. Když přišla ta nabídka, tak jak dlouho trvalo to rozhodování, jestli do toho půjdete? No, asi tak 2 vteřiny. Takže to bylo velmi rychlý, nebylo o čem přemýšlet. Zajímá mě, jak ta spolupráce jako funguje, jaké má pro vás benefity. Porsche Hradec Králové je tak vstřícné, že nám hlavně v první řadě zapůjčuje i vůz, který používá správní rada nadačního fondu mýho Gáby, takže tím pádem pomáhají i dobrý věci, což mě jako velmi potěšilo, že jsou otevřený vlastně i těmhle směrům, který nejsou jenom na té osobní spolupráci, ale zase to má přesah i do nějaké dobročinnosti. Takže i proto si té spolupráce hodně vážím. Mimo to teda já jezdím vozem z Porsche Hradec Králové taky samozřejmě, takže snažím se reprezentovat nejlíp, jak to jde. Chodím na firemní akce, pokud nějaký jsou, snažím se předávat moje zkušenosti ostatním i přes sociální sítě hlavně. Tuhle otázku jsem neměl připravenou, ale vy jste to tak řekla hezky v tom úvodu, že vaše spojitost s Hradcem není jenom Porsche Hradec Králové, ale je to vlastně i vaše rodina, vaši rodiče, kteří zde žijí? Ne. Moji rodiče to nejsou, ale máme tady vlastně v Hradci tetu a strejdu, takže a bratrance, takže já jsem už od malého dítěte v podstatě jezdila na prázdniny a za rodinou a Hradec a okolí mám moc ráda, mám tady i kamarády, takže je to místo, kam se vždycky moc rádi vracíme.